Tento projekt vznikl ve spolupráci s hradeckými službami v červenci roku 2020. Na začátku tohoto projektu v roce 2020 z této sbírky byla vybrána finanční hodnota přes 4000 korun a v roce 2022 to už bylo přes 277 tisíc korun. Získané prostředky z tohoto projektu slouží k výsadbě okrasných a lesních dřevin na území městských lesů Hradec Králové. Tyto dřeviny budou tvořit krajinné prvky, které jsou trošku rozdílné od toho klasického lesa, takže budeme vysazovat aleje, různá stromořadí z okrasných a ovocných dřevin.